Tak jestliže se bavíme o profesionálním fotbale, tak jako si myslím, že to je nepochopitelný a jako na vůbec to nedokážu představit, že právě že se ztratí hráč prostě, že mužstvo, který ho vlastně platí, že neví, kde je, nebo vůbec neví, co s ním je. Bývalý výtečný záložník, potom trenér a nyní šéf trenér reprezentací plážového fotbalu Radim Nečas je dalším hostem pořadu Ligový insider. Radime, dobrý den. Dobrý den. Já využiju vaší bývalé fotbalové profese, to znamená, jste byl opravdu technický záložník levá, který skvěle uměl zahrávat i standardní situace. Řekněte mi, kdo vás v české lize v této sezóně nebo v těch posledních sezónách nejvíc baví? Kdo splňuje vaše nároky na tak toho kreativního záložníka? Tak myslím si, že v Plzni je to třeba Bucha, který má nějaký dobrý předpoklady, aby to byl v budoucnu. Zatím ještě je mladý, takže to má před sebou. Potom se mi líbí vlastně Ševčík ze Slávie, ten momentálně byl zraněný, ale myslím si, že taky předpoklady. No a druhý Ševčík z Brna, který je to vlastně velký talent a má taky proto všechny předpoklady, aby takovým dispečerem nebo špilmachrem byl. Obě pražská S řeší tuto pozici, nebo řešila minimálně v posledním kole cizinci. Perspektivně na ně asi bude spolehat. Já začnu s Spartanem Finem Kanem Karinenem, 24. hráčem. Radime, je to pro vás trvalejší řešení pro Letenské, kteří se snaží už dlouho nahradit Bořka Dočkala, i když ty názory zrovna Dočkala byly dost rozporuplné? Tak nevím, jako nějaký předpoklad tam je určitě asi brzo hodnotit, jestli se stane špilmachrem ve Spartě, jestli bude stabilním hráčem základní sestavy, ale co jsem viděl Spartu, tak předpoklady na to má. Asi z začátku je tam nějaká nesouhra nebo možná i jazyková bariéra, ale myslím si, že v dnešní době už si s tím poradí, takže předpoklady tam jsou a může se stát tím špilmachrem pro Spartu. Kairinen ukazuje velmi slušný přehled o hře, nicméně nemá pověst úplně rychlého hráče, dynamického. Může to být na škodu v tom evropském fotbale, na té mezinárodní úrovni? Bude to řešení i pro tento level? Tak samozřejmě vypadá, že není úplně dynamický, může to být malinko problém, ale tady ty hráči se zase vypomůžou, že jsou myšlenkově, třeba čtou tu hru daleko rychleji a předvídají, takže si myslím, že když bude mít kolem sebe třeba nějaký rychlý hráče, že by to mohlo vyhovovat. Mm-hmm. Poprvé v základní sestavě Slavie se objevil 20-letý Nor s řeckými kořeny, Christos Zafiris. Vy jste ho Radime sledoval přímo v Edenu při zápase se Slováckem při výhře 2-0. Jak vás zaujal? Co stačil i za tu krátkou dobu ukázat? Tak určitě byl aktivní. Na první pohled je vidět, že s balonem si rozumí, že by to mohl být takový špilmacher. Říkám, je asi brzo hodnotit, protože hrál první zápas od začátku, ale fotbalový určitě je, s míčem to umí, čte hru, výborný průnikový přihrávky, samozřejmě chtěl být aktivní, pořád se snažil hrát, tím z toho taky vyplývá, že něco taky pokazil, ale bylo na něm vidět, že prostě tu chuť má a myslím si, že co se týče směrem dopředu, že bude dobrý nebo bude zajímavý, trošku jsem si všiml, že uvidíme, jak bude směrem dozadu, protože to je taky důležitá složka ve fotbale. Vy to znáte ze své hráčské kariéry, pak jste byl trenér, mohl jste se dívat vlastně sám na sebe jako úplně jinou optikou nebo vlastně na hráče. Tak patříte mezi ty, kteří říkají, pojďme jim něco odpustit, anebo je v pořádku mít na ně ty absolutní maximální nároky, jak to vidíme právě třeba ve Slavii? Tak samozřejmě, že určitě malinko někdy máte v hlavě, že ty hráči, kteří jsou prostě stěžejní, který vám to několikrát vrátí, tak někdy třeba zahmouříte oko trochu. Já nevím, příklad Ronaldo Messi, když řeknu, tak ty trenéři taky musí... Někdy obě oči. Ne, někdy obě, když budeme mluvit o hře směrem dozadu, takže ty hráči, kteří jsou takzvaně nadstandardní, vám to vrátí zase někdy jindy. Co po té mentální psychické stránce, protože je v novém týmu teprve od zimy, poprvé hrál od začátku a možná i dříve, než trenéři plánovali. Ale vypadá to opravdu, že se každý míč staví se k rohovým kopům, k přímým kopům. Ukazuje takovou tu zahraniční mentalitu, bych řekl? Řekl bych, že ano, protože vlastně hraje první zápas, už kope standardní situace, je u všeho vlastně rozehrává. Takže určitě trenéři vlastně asi vědí, proč to dělají a proč třeba takový hráč už zahrává standardní situace a kupuje celkem dobře. Mm-hmm.
jste kopal přímo výborně, tak zaujalo vás, jako volí třeba techniku kopu, nebo kam od něho? Jo, je vidět prostě, že ví, že dělal, že ví, co chce udělat a přesně podle tohoto většinou, co jsem teda viděl včera, tak to dopadlo, takže ta jeho kopací technika je určitě výborná. Získat hráče v tomto věku, o kterého mají zájem i jiné kluby a zahraniční kluby, může být trno. Slávy se to povedlo. Ano, je tady krátce, těžko zatím soudit, ale myslíte si, že do budoucna by to mohl být opravdu ten skvělý kauf, který se Slávy může zhodnotit? Já si myslím, že může. Samozřejmě je to mladý hráč, takže nějakým způsobem se vyvíjí, tak si myslím, že když se s ním ve Slávy bude dobře pracovat, o tom celkem ani nepochybuju, takže by to mohla být jakoby dobrá trefa. Mm-hmm. Kádr Slávie je nabitý, platí to i o záloze. Na druhou stranu do něho často vstupují ty zdravotní problémy. Teď to byla viróza, předtím různá zranění. Ale když si radíme, projdete, koho má trenér Trpišovský v nabídce a můžeme se bavit o hráčích, jako je vedle Provoda, Petra Ševčíka, můžeme se bavit o hráčích, jako je Linger, Traoré, Hronek, byť každý samozřejmě je trošku jiný. Jak byste vy teď ideálně, bez ohledu na taktiku jako ve směru k soupeři a k zápasu, vystavil střed zálohy Slávie? Koho byste preferoval? Řekněte. To jako preferoval, mně se líbilo zrovna včera vlastně tady ten Noro, kterým se bavíme, takže ten vlastně byl dobrý, ale co se týče mě, já tam rád vidím Holeše jako defenzivního, to, protože taky byl pozraněný a hrál dobře. Jako hráč samozřejmě to není ten typický Spielmacher, ale je to prostě taková, jak se říká teď moderně, ta šestka, ten takový defenzivní. Když udělá dvojici se Zafidisem, tak si myslím, že by to mohlo fungovat a samozřejmě těch možností potom ještě k ním někoho, tam má trenér Trpišovský hodně. Druhý gól Hradce dokonal tragédii ostravského Baníku. David Liška posunul před Matějem Rynešem míč na brankáře Jana Laštůvku. Ten následně rozehrával, ale 25-letý stoper reagoval pozdě. Využil toho Vojtěch Smrš a vybídl Rineše ke skórování. Když už, tak už, to se dá říct k druhému gólu, který kasoval Baník s Hradcem. Radíme, řekněte mi, jak se vlastně zachovali, nebo měli zachovat spíše David Liška a Jan Laštůvka? Tak to je otázka vlastně součinnosti těch dvou hráčů. Golman Laštůvka chtěl evidentně rozehrát, když si myslím, že dával Liškovi balon, který, jak se říká, je takovej nejistý, dá se říct, do souboje. Takže asi bylo jednodušší v tomto případě, jestliže nechtěli hrát oba, jakože Liška hrát eventuálně nechtěl. Myslel si asi, že to Laštůvka odkopne, tak malinko zastavil. Laštůvka to řešil tak, že prostě chtěli ten balon uhrát a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Každopádně je to chyba vlastně možná větší Laštůvky, ale prostě říkám, je to o součinnosti těch dvou. Jsou to oba dva zkušený hráči a musí se znát, takže si myslím, že prostě říkám, je to chyba. Asi možná větší Laštůvky, ale říkám, Těžko. Prostě každý myslel na něco jiného, ten chtěl hrát, ten nechtěl. V takové situaci má stoper automaticky se nabídnout s tím pohybem nebo být na to připraven, i když očekává, že ten brankář odkopne daleko? Já si myslím, že určitě se měl nabídnout, i kdyby ten balon nedostal. Takže golman by měl pořád dvě možnosti to řešit. Buď to rozhodne se, že dá dlouhý balon někam do bezpečí, anebo to sehrajou. Tady prostě se stalo to, co se stalo. 40-letý Jan Laštůvka je lídr, kapitán ostravského Baníku. Nicméně před prvním golem Hradce podběhl centr, při druhém se podepsal na té velké chybě. Bylo by pro vás jako pro trenéra složité posadit takhle výrazného hráče na lavičku a sáhnout po 18-letém na Hraníkovi Hrubém a nebo po Letáčkovi? Tak neznám důkladně baníkovskou kabinu brankářů, nebo kolik jich tam vlastně ještě je v záloze, ale samozřejmě Honza Laštůvka je dlouholetý lídr, skvělý brankář, který prošel cizinou a Baníku mnohokrát pomohl a i díky němu Baník vlastně, neříkám, že je tam, kde je, ale byl v lepších pozicích a vychytal jim spoustu bodů, spoustu zápasů, takže má nárok, za mě má nárok udělat po nějakým čase nějakou chybu, to se stalo včera, on to samozřejmě taky ví, ale určitě bych ho podržel. Trenér Pavel Hapal ho vzal v ochranu a říkal, že vlastně stejná chyba je, když Mohamed Tijani v podstatě z metru, možná z kroku ze dvou, přestřelí bránu, což byl tedy moment, který
zvlášť pro bývalé hráče vašeho kalibru, byl možná neuvěřitelný, nebo jak to vedete? Pro mě to bylo taky neuvěřitelný, hlavně ten Tyžany. Si myslím, že tam šel tak, takovým zvláštním způsobem, že byl takovej rozevlátej, nebyl zpevněný. Já prostě za mě to vypadalo tak, že tam jde trochu laxně a i podle mě tak to dopadlo. Jo. Je to prostě, to je stejná chyba, jak jste řekl vy, nebo možná to, i... A, to nechci brát. No, dobře, takže že ten Honza Lašůvka udělá chybu, ale tady to je úplně stejná chyba. Akorát se chvilku o ní bude hovořit, ale bohužel u toho Honzy to bylo vidět, že z toho byl gól, tam na druhé straně zase nebyl. No. Když si vezmete celý ten kádr Baníku, jaký na to máte názor? Má trenér na výběr? Nebo tam vidíte jednu z hlavních příčin, proč je Baník nyní 11? Tak teď měl takovou černou sérii, že oni začali, vyhráli v Teplicích a všechno vypadalo, že to bude krásný, růžový, že budou někde nahoře, no a najednou série, 3 zápasů, myslím, a okamžitě rychle se dostali do toho pásma sestupu. Já zase bych neřekl, že mají nějaký široký, extra široký kádr, ale prostě musí to dát dohromady. Samozřejmě Pavlu Hapalovi nezávidím, protože vím, jaký teď na něho bude tlak, ještě na Baníku, prostě tam je to enormní. Veřejnost chce vidět výsledky, Baník dlouhodobě nebo i historicky by měl patřit někde nahoru, takže nebudou to mít jednoduchý a říkám, je to takový kádr, který prostě se musí sehrát a musí si sednout. Nejsou tam žádné hvězdy extra, ale jsou tam slušní hráči, takže teďka bude na nich prostě tady v té těžké situaci, jak z toho vybruslí a dostanou se zase do těch pozic, kde já bych chtěl, nebo všichni asi, nebo většina fanoušků Baník vidět. A z vašeho pohledu, co nejvíc brzdí Baník v tom rozletu? Myslel si na první šestku, ale... Myslím, mají teď takovou sérii prostě, kde to na ně padlo, takže měli tam i nějaké zranění, ta sestava nebyla vždycky stejná. Teď tam vlastně zabudovávají nového albanského stopera, takže si myslím, že si to malinko to se všechno sedne, takže ten Baník půjde nahoru. Možná všichni, kdo známe historii Baníku, tak čekáme, kdy zase představí své odchovance, kdy budou naskakovat, budou hrát základní sestavy. I trenér vlastně byl Petr Žila v minulém vydání pořadu Ligový insider, mluvil o tom, jestli nerezignovat už na nějaké vyšší cíle a právě dávat tam víc odchovanců. Ale teď je Baník v situaci, kdy mu jde v podstatě o krk. Je v takové patové situaci, jak teď s těmi mladými hráči, tedy i v situaci, kdy ti starší ale nejsou tahovní mužstva. Co s tím, jak z toho ven? No, tak samozřejmě je to těžká situace, ale Pavel Hapala určitě asi bude vědět, co s tím, když řeknu já můj názor, tak jako je možný zkusit nějaký mladíčky tam jakoby zapojit, ale to hlavní, kdo, když se hraje o záchranu, tak to musí vzít na sebe ty zkušený hráči. Připomínám, že vy jste sám za Baník hrával, zažil jste slavnější časy. Můžete si raději vůbec představit, že by třeba do posledního kola šlo Baníku opravdu o to, aby unikl z baráže a podobně? Tak zažili jsme, nebo já už ne, ale víme, že Baník taky působil chvilku v druhé lize. Samozřejmě teď si to nedokážu představit, protože je to stabilizovaný klub s výborným majitelem. Myslím si, že i ty hráči tam mají výborné podmínky. Takže si myslím, že Baník prostě tady tu těžkou situaci musí nějakým způsobem zvládnout. Na Teplice z první barážové příčky teď má Baník náskok pouze 4 body. Když vidíte další týmy, jako jsou Zlín, Pardubice, které se začaly ohromně zvedat, možná to ani nikdo nečekal, tak jak vidíte Baník v téhle konkurenci, jak se to může vyvinout dál? Tak já tady v tom Baníku věřím, že se tam nedostane mezi ty týmy, o kterých jsme se bavili, že se vyhne tady to, ty nějaký baráži. A samozřejmě nepřeju to nikomu, ale vzhledem k tomu, jak už se odepisoval jednou Pardubice, teď se zvedli, tak si myslím, že to bude až do posledního kola boje. To, že na sebe v lize narazí dva bratři, není takovou výjimkou, ale tenhle případ je specifický. Kanonýr zbrojovky Jakub Řezníček se postavil proti brankáři Bohemians Martinu Jedličkovi. Oba mají stejnou maminku. Radíme, jak to ti hráči mají v hlavách? Oni se potkávají i v týdnu, o zápase se podle Řezníčka nebavili, ale teď jdete na hřiště a teď jste ještě v té přímé konfrontaci. Jeden z vás dvou prostě bude ten hrdina možná a ten druhý poražený. Tak je to specifická situace, ale jsou takové situace. Samozřejmě jsme viděli, že vlastně Kuba Řezníček neslavil ten gól, že ho dal gól, neslavil, takže
bylo poznat z toho jeho gesta, že prostě nechce asi svého bratra nějakým způsobem, nechci říct zesměšnit, ale že prostě udělal takový gesto a já si třeba toho cením. Mm-hmm. On o tom právě mluvil, i by se jeho brata bránil, kdyby si z něho někdo dělal v tomhle směru legraci a podobně. No ale stejně v té situaci, kdy běžíte na bránu proti svému bratrovi, vy tu šanci musíte proměnit, to jinak nejde. Dokážete se do toho vžít? Tak já si myslím, že asi jo, že prostě v tu chvíli nevnímáte, jestli tam je bratr nebo ne, prostě hrajete za svůj klub, chcete dát kol, chcete pomoct svému klubu a v tu chvíli vůbec nemyslíte na to, kdo tam stojí. Samozřejmě potom, až dáte ten gol, tak vám to tak to malinko utlumíte, jako jak to Kuba taky utlumil. On to sám říkal Jakub Řezníček po zápase, že možná mu zase někdo bude přerazovat, že neslavil gol, ale proto tentokrát měl jiný důvod. Nicméně on je tím známý, že tím, že prošel tolik týmů, tak v podstatě až na výjimky, jako je Mladá Boleslav, góly proti ním neslaví. Vypatříte mezi hráče a trenéry, kteří by slavili, nebo právě byste byl pro tu rezervovanou? Já bych asi byl pro tu druhou, že by to bylo proti svýmu klubu, kde prostě tak byste měl malinkou tlumit, myslím, takže vědět, že prostě byl to klub, za který jste hrál, takže tam by to taky mělo být znát. I když jich je tolik? V jeho případě? V jeho případě je to specifické, ale myslím si, že taky ještě pár klubů je, v kterých nebyl a tam potom slavit může naplno. Miroslav Koubek, trenér Hradce Králové. Když čtu deník Sport, tak čtu mezi řádky. To znamená, že jsme odtužili, že soupeř aplikuje systém se třemi stopery a připravili jsme se na to. Číst mezi řádky se vyplatilo za starých časů, ale platí to i teď. Přinejmenším před zápasem na Baníku. Není zač. Jindřich Trpišovský, trenér Slávie. Ve Slávii není prostor dávat si pozor na 19 křižovatkách a na té 20. si říct, že to dobře dopadne. Slavistickému kouči došla se stoperem Eduardem Santosem obdivuhodná i nepochopitelná trpělivost a Brazilec na křižovatce v Edenu odbočil na tribunu. Pavel Vrba, trenér Zlína. Já ani nevím, kde je Hloušek, jestli na Marocce nebo v Brazílii na pláži. Viděl jsem ho na začátku a pak se ztratil. Od té doby ho někdo hledá a já to nejsem. Touto cestou ho pozdravuju. Pozor, hlášení! Ztratil se Adam Hloušek. Kdo jste ho v poslední době viděl? Zastavte se v šatně zlínských trenérů. Radíme, stalo se vám někdy, že byste nevěděl o tom, kde je hráč vašeho kádru, pokud to takhle opravdu bylo? Tak jestliže se bavíme o profesionálním fotbale, tak jako si myslím, že to je nepochopitelný a jako vůbec to nedokážu představit, že se ztratí hráč, prostě, že mužstvo, který ho vlastně platí, že neví, kde je, nebo vůbec neví, co s ním je. Takže řekl bych fakt velmi úsměvný. Trenér Pavel Vrba odpovídal na otázku na tiskové konferenci, kde jméno Hlušek zaznělo. Ale přesto si říkám, proč něco takového řekl? Bylo to impulzivní, byl naštvaný, nespokojený, co s tím hráčem je? A nebo to udělal schválně, že to chtěl otevřít to téma? To nevím, já spíš si myslím, že Pavel Vrba byl určitě naštvaný z toho zápasu, vždy vlastně ke konci mohli nějakým způsobem ještě se dostat zpátky do hry po tom špatným úvodě, co měli, takže si myslím, že to řekl i trošku záměrně. O okolnostech jeho případu, kdy dluží údajně přes 20 milionů, sám na sebe podal návrh na insolvenční řízení, se těžko můžeme nějak vyjadřovat, zatím nevíme. Přesto vy jste jako hráč také zažil možná různé finanční svody, vyšší platy a podobně. Máte nějakou třeba radu pro fotbalisty, jak se nezaplést do takových problémů, nebo je důležité, co je důležité vlastně? Tak důležité je vlastně, aby ten hráč byl nějak psychicky v pohodě, aby věděl, co jsou jeho nějaké priority. Samozřejmě i za Mihery znám hráče, který začali hrát rulety a sázeli a tak dále. Přišli někteří o velký majetek, takže spíš si myslím, že je to individuální a každý prostě si to musí v sobě nějak srovnat ty své priority, které má.
Vy jste měl vždycky finance v pořádku, předpokládám. No, finance za mý době ještě nebyly takové finance, takže jako já jsem nikdy neměl takový problémy, že by mě třeba bavily automaty, nebo ne, to určitě ne. Tak to gratuluju, nechci to zehčovat, ale to je dobře. V utkání na Letné, ovšem té Zlínské ze Spartou, se děly vůbec zajímavé věci. Martin Filo přišel na hřiště, po 4 minutách byl zase venku. Během 70 sekund nazbíral 2 žluté karty a červenou. Trenér Vrba říkal, že je to možná světový rekord. Dokážete si to takto zkušeného 37-letého hráče vysvětlit? Tak já si to dokážu vysvětlit, protože Martina znám ještě z působení z Teplic. Tam jste byl asistentem Daniela Švejka. A vím, jaký je prostě, je to bojovník, je to válečník a ten prostě jde na to hřiště vyhrát všechny souboje, změnit děj zápasu prostě a jak jsem ho viděl, tak tam běhl prostě, aby byl platný a v přemíře ty snahy a v té bojovnosti a toho, jak chtěl mužstvu pomoct, prostě udělat takový fauly, jako řekl bych školácký, který by se spíš předhazovali nějakým neskušeným nebo nějakým mladým hráčům, že to, ale prostě on má takovou povahu, že u něj konkrétně, to můžu říct naprosto, že jsem o tom přesvědčený, to bylo, že prostě je přemotivovaný, přemíra snahy bojovnosti. No. Velké diskuze jako poslední dobou hodněkrát vzbudily situace buď to penaltové nebo potenciálně penaltové po rukách hráčů na obou stranách. Nakonec to byla penalta pouze jednou ve prospěch Zlína. Radíme, patříte mezi ty, kteří se vyznají v tom, jak se to posuzuje a kteří by třeba naopak přivítali zjednodušení těch pravidel, ono, třeba by každá ruka byla rukou. Mělo by to asi tak být, ono si ty pravidla taky mění, že oni to často ty pravidla jsou jiný a rok po roku zase uvádí nějaký jiný pravidlo. Jednu dobu bylo, že od své nohy do své ruky se ruka nepočítá. Teď ale, když vezmeme ten konkrétní případ Zlína se Spartou, tak si myslím, že jestliže se odpískala penalta pro Zlín, tak se měla pískat i penalta pro Spartu, protože si myslím, že to bylo podobné. A do budoucna upravil byste spíš pravidla tak, aby prostě padni komu padni, ruka je ruka, byť zamýšlená nebo nechtěná, nebo po odrazu při pokusu o rozehrávce. Máte na to názor? Každopádně jako asi by se to mělo sjednotit úplně prostě a nejjednodušší by bylo prostě ruka je ruka a ty hráči si prostě musí v tom vápně dávat pozor a dneska už se dělá, že si je dávají při bránění za záda a takový, takže musí prostě vědět, že když bude ruka, že to je penalta.